Jsem mít? Aha. Jsi z lesu, a vole, bych si z lesu, a víte, jak střelil, jako že? Časaký! Tylini! Já úplně nevím. A tato kvečkem vyhodí a já to uznu. To je úplně dobrý plán, já potřebuji si dát runy na lesu. Runy Yasuo. Pět se mi vracejí ty flashbacky, vole, jak jsem hrával za Yasuo. Jak jsem tady každýho drtil, teda každý drtil mě se chtěl říct. Ještě pořád máš možnost jít na to chytře. Já ti dám jít domů, vole, já jsem doma, teď jsem tě dostal, co? Mazej ode mě, vole. Co? Že si stěžuj! Nice man. Co si myslíš? Ty jsou takhle smrti! Ty jsou takhle zlopatý přímo! Čošiši Kriste! Umři, umři, umři! Nice. Co gerím si. Musím tě. Ona ví, že nemám multinu, to je prdeli, to je prdeli. Ježiši, to bylo tak hrozný, to bylo tak hrozný! To bylo tak hrozný, že se mě to povedlo. Jsem nevěděl, co mám dělat, tak jsem flashil. Nepůjdeš do mě, nepůjdeš do mě, nepůjdeš do mě, pojď do mě! Půjdeš do mě, a půjdeš do mě, půjdeš do mě, půjdeš do mě. Kurva. A já jsem to mor zahrál líp, tak se radila zase. Come on, stand this fucking bitch. Blázni ty vole, že já to minu ve vám posledný celý teamfight, to nemůžu, co říkal, nechoďte do toho. A do prdele. Prachy, tady jsem jak se tak si pohrál, ty vole, co to je? Funny people. Co to je, já jsem se pozitivní. Listen up. It's never too late to change your love. So vycházet ty vole, tady tohle všechno. To nechápu. Si kdyby tam byl aspoň jeden play, který byl zahraný dobře, tak to beru, jo. Ale tam nebyl ani jeden play, který by stál za něco. U kterých by si řekl, ty vole, to je nádhera. Jak jsi to udělal? Ale prostě já to nemám ani hodnost tady tohle. Já prostě vole, jsem nepoužitelný v těch playích. Zas. Má na stranu. Hej, to je rychlá mrcha. Ježiš, ale už ty killy ani opravdu nechci moc brát. Jdeme do team fightu. Já nechci umřít. To je easy. Já
11:0, vole. No hajzlo. To bylo hodně nejjednoduchý.